Ještě před reprezentační přestávkou stihli lovosičtí lovci zdolat dalšího extraligového soupeře. Do Lovosic přijel bronzový celek poslední házenkářské sezóny Cement Hradnice. Devátý tým tabulky v průběžném pořadí přivítali lovosičtí na své palubovce a začátek utkání nabídl oboustranně opatrnou házenou. V prvních minutách se dařilo oběma brankářům, a tak první branku zápasu vstřelil až ve čtvrté minutě hostující Stržínek. Až o minutu později se podařilo domácím lovcům vyrovnat a od té doby již góly přibývaly v mnohem větším tempu. Lépe se dařilo domácím hráčům, kteří dobře bránili a snadněji se v útoku dostávali do zakončení. V poločase tak lovci vedli o 5 branek, 16-11. Dostali jsme se do vedení díky tomu, že jsme přecházeli rychle do útoku, hraniční nestíhali se vracet, tím pádem jsme dávali jednoduché branky. A akorát nám chybí střelba z větší vzdálenosti, kde zatím nějak spojkám to nejde, ale doufám, že se to zlepší do druhého poločasu. V obraně máme nepohyblivost z dvojek, kde nestíháme Stržínka dobírat, takže střílí z větší blízky a v útoku, jak říkám, tu střelbu těch spojek. Ani ve druhé půli lovosiští házenkáři nepřipustili obrat v utkání. 10 minut před koncem to po brance Motla bylo již o 8 gólů 26-18, ale Hranice ještě dokázali zabrat a konečné skóre upravili na poločasový pětibrankový rozdíl. Zápas skončil 31-26 pro domácí. Nejlepšími hráči byli vyhlášeni Jiří Motl a Artur Adamík, kteří v hlasování diváků obdrželi stejný počet hlasů. Diváků se do sportovní haly Chemik přišlo na skvělou házenou podívat 752 a hnali své borce trpělivě za úspěchem. Nyní čeká na všechny extraligové celky reprezentační pauza a další kolo se hrají lovci v neděli 13. listopadu od 10:30 v hale Frýdku Místku.